Zdravím. Předtím, než tu přeskočíš k pastě, tak budu rád, když mi dáš follow na Instagramu, kde najdeš pár zajímavých věcí. Odkaz v popisku pod videem. A pokud si ještě nedal odběr a sleduješ mě často, budu rád, když klikneš na odebírat spolu se zvonečkem. Více než 40% lidí mě sleduje a nemá u mě odběr. Mě to helpne, ty to máš zadarmo a vždy ti přijde upozornění, když vydám pastu nebo budu streamovat. To by bylo všechno. Užijte si pastu. Původně jsem zamýšlel, že si tenhle příběh nechám pro sebe. Že budu takový sobec a odnesu si ho sebou do hrobu. Ale poslední dobou se k němu vracím tak často, pořád si ten zážitek přehrávám v hlavě jako nějaký pitomý film. A jak teď nad tím přemýšlím? Možná ani nemám jinou možnost. On mi to pořád zas a znovu připomíná. Je jako zlý našeptávač, co mi nechce dopřát pokoje. Pořád na mě vyžaduje, abych... Počkat. Ne. Omlouvám se. Tohle by nebylo vůči tobě fér. Raději začnu vyprávět svůj příběh pěkně od začátku, abys mohl lépe pochopit určité souvislosti. Můj život byl odjakživa docela všední. Nebylo na něm nic výjimečného. Odmala jsem žil v Liberci s tátou a mámou. Když jsem pak trochu víc vyrostl, našel jsem si nepatrnou hrstku přátel a nic důležitýho neřešil. Svět kolem neplynul a já s ním. Občas jsem i já udělal pár kravin, kterých jsem pak litoval. Ale kdo ne, že jo? Aspoň jsem pak měl motivaci se snažit pomáhat u nás doma. Rodiče byli za mojí pomoc vždycky rádi. A najednou jsem je dokázal příjemně překvapit. Jako například, když jsem si našel svoji první brigádu. Nebylo to nic extra. Jenom takový malý přivýdělek přes léto. Měl jsem na starost rozvoz mlíka. Vždycky jsem vzal moje starý kolo a na zadní štangli si přivázal bedničku s mlíkem. Dělal jsem roznášku jen v několika málo ulicích. Pohodě se to dalo zvládnout za pár hodin. Vždycky jsem si akorát odjezdil svoji trasu a měl vystaráno. Ale jednoho dne jsem dostal na starost ještě 3 ulice navíc. Jako záskok za zraněného brigádníka, který si při své objížďce stačil zlomit nohu. Šťastlivec jeden. A aby té smůly nebylo málo, rozbilo se mi kolo. Sice jsem zkoušel ho opravit, ale vůbec mi to nešlo. Akorát jsem měl zamazaný ruce a pusu plnou nadávek na různá pohlaví. Nice. Procedil jsem ironicky. Co teď jako budu dělat? Ještě musím rozvést ostatní mlíka. Přemýšlel jsem o svých možnostech. I když mi bylo předem jasný, jak tohle moje dilema asi skončí. Vrátil jsem se s rozbitým kolem do garáže a svůj pohled upřel na tříkolku. Stála v rohu garáže celá zaprášená a mně se hned vybavilo spoustu vzpomínek z raného dětství, když jsem se na ní učil jezdit. Na tváři se mi rozlil nostalgický úsměv. Chvilku jsem se oddával nicotnému snění, než se z mých úst vydral zmučený povzdech. Tak, ať už to máme za sebou, řekl jsem podrážděně. A s velkou nechutí se odhodlal k činu. Nejdřív jsem tříkolku očistil hadrem a pak k ní přimontoval malý drátěný košík. Do něj jsem jakž takž poskládal krabice s mlíkem a vyrazil na cestu. Jakmile jsem vyjel ven, začal jsem se kolem sebe rozlížet. Bylo mi tak nějak trapně, že budu muset jet na té pitomý tříkolce. Kdyby mě takhle viděl někdo z mých spolužáků, tak si mě potom budou dobírat ještě víc než obvykle. A to jsem já nechtěl. Raději jsem se pořádně obul do šlapek ve falešné naději, že budu rychlejší. Kdepak? Ta cesta byla strašná. Připadal jsem si, jako kdybych byl na očích úplně všem ve městě. Kdokoliv mě mohl sledovat. Kdokoliv se mohl smát tomu, jak jedu na tříkolce a rozvážím mlíko. Smějte se, idioti. Probleskl mi hlavou, když jsem se rozlížel na obě strany. Vůbec jsem nechápal, proč jsem tak paranoidní. Vždyť v ulici šlo jenom pár lidí. Sem tam možná projelo nějaký to auto. Ale nikdo se na mě záměrně nedíval. Nic se nedělo. Snažil jsem se setřást ty hloupý myšlenky z mojí hlavy. Mačkal jsem imaginární tlačítko delete, abych se zbavil toho myšlenkovýho odpadu. A na chvíli se mi to i zadařilo. Roznesl jsem mlíko i v ulicích, kam jsem běžně nejezdil. Všechno se zdálo být fajn. Už mi zbývala jenom jedna zastávka, a to na okraji města.
Sice na tříkolce mi to trvalo podstatně déle, než kdybych to jel na kole, ale čas jsem tehdy nějak zvlášť neřešil. Objel jsem jeden blok a pak už mě vítala ulice, kde se nové domky mísily se starými. Tahle se však zdála být daleko víc osamělejší, pustší, než všechny ty ulice předešlé. Zastavil jsem u starého domu čísla 258. Z košíku jsem vydal poslední krabici mlíka a pak jsem otevřel staré mohutné dveře. Vždycky jsem měl ve zvyku nechávat mlíko u dveří zákazníků, jako to dělávají mlíkaři v těch klišoidních hollywoodských filmech. Udělal jsem to úplně stejně i teď. Vyšel jsem do schodů a pak si to namířil po zcela holé chodbě rovnou ke vstupním dveřím. Krabici jsem postavil hned vedle botníku. Jenže jakmile jsem se otočil k odchodu, zaslechl jsem něco podivného. Něco jako šelest nebo šepot. Na chvilku jsem se zarazil a po menším váhání se ohlédl za sebe. Haló? Je tu někdo? Zvolal jsem, ale odpovědí mi byla jenom moje vlastní ozvěna. Že by se mi to zdálo. Znejistil jsem a pohledem pátral po schodišti, po oprýskaných zdech a v mnoha jiných zákoutích, ale nic jsem nenašel. Adame! Ozval se ševelící hlas. Adame! Znovu jsem to zaslechl, ale nikdy neviděl nikoho, kdo by mohl ke mně promlouvat. Tohle není vůbec vtipný. Přestaň se schovávat a ukaž se! Zakřičel jsem směrem ke schodišti, ale odezvou mi bylo to stejné volání. Adame! Adame! Nevydržel jsem to a rozbil se nahoru po schodech. Chtěl jsem toho drzýho šprýmaře chytit a hezky si to s ním vyříkat. Ale ať jsem vyšel jedno patro nebo dvě, ten hlas se mě pořád držel, jako kdyby putoval se mnou. Začalo to být hodně divný. Z toho hlasu čišelo cosi neznámého, ale přesto mě jímal pocit, že toho člověka důvěrně znám. Bohužel jsem nemohl ten hlas lépe poznat. Zdál se být hodně vzdálený i přesto, že mi byl neustále na blízku. Co jsi sakra zač? Koukej se mi ukázat, nebo... Pozvedl jsem výhružně ruku v pěst. Jeho hlas se tentokrát proplétal ve smyčkách jako malé hádě. Kolem dokola mojí mysli. Možná se mě snažil zmást, ponížit mě. Nebo si se mnou jen tak hrál. Přiznávám, že nevím. Ale to, co potom následovalo, mi vyrazilo dech. Jak jsem tak stál v opuštěné chodbě a snažil se najít toho vtipálka, najednou mi tělem projelo divné mrazení. Konečky mých prstů ztratily veškerý cit. Skrze šíji zapulzoval čirý chlad a já si okamžitě povšiml, jak můj vlastní stín sám od sebe ožil a povstal. Lepší, Adame? Zasmál se můj stín. Jakmile se napřímil v celé své výši, díval se na mne a usmíval se. Jo, zní to divně, ale je to tak. Já ho tak skutečně vnímal. Cítil jsem jeho zlomyslnou radost. Ten stín se kochal mým strachem a vypadalo to, že jeho hlas znovu přeskakuje z jedné radosti do druhé. Potichu jsem zíral na tenhle úkaz a nevěděl, zda jsem se zbláznil nebo ne. Promnul jsem si oči, zběsile zamrkal, ale nepomohlo to. Ten stín přede mnou pořád stál a bavil se mým hloupým chováním. Já si mám halušky, že jo? Pokusil jsem se zasmát a možná i rozehnat tuhle iluzi. Kde pak, Adame? Tohle není halucinace. Já jsem stejně skutečný jako ty. Vlastně já jsem ty. A ty jsi moje já. Promluvil můj stín zastřeným hlasem. Chvilka mi to znělo, jako kdyby jeho tóny nárazově přeskakovaly. Vzdáleně mi to připomnělo poruchy během rádiového vysílání, když je slabý signál. Že by ke mně přicházel z tak velké dálky? Napadlo mě. A než jsem stačil svoji otázku vyslovit nahlas, v hlavě mi zaznělo. Máš naprostou pravdu. Přicházím za tebou z hodně vzdáleného místa. Je to hodně neostinné a chladné místo. Našel bys tu nespočet zatrácených duší, kteří marně hledají klid. Nicota je zde tak hluboká, že by žádný člověk nedokázal dohlédnout až na její dno. Z toho, co mi právě říkal, mě nepříjemně zamrazilo.
Nevěděl jsem sice jak, avšak byl jsem si jistý, že mluví pravdu. Vycítil jsem to z něj. Co jsi zač? Proč se mi zdáš? Snažil jsem se pochopit tenhle přehod. Jenom, jak jenom začít, aby ses nám tu nesesypal? Zachechtal se a zlovůle z jeho hlasu tryskla každou hláskou. Jsem tvůj stín, ale zároveň víc než to. Dokážu putovat skrze světy, které tvé oči nejsou schopny vidět. Prožil jsem každý tvůj život. Všechny, které jsi prožil. I ty, které jsi neprožil. Tvojí zhrzenou lásku a zmatenou duši. Viděl jsem tvoji dávnou minulost před tímto životem. A viděl jsem i tvoji vzdálenou budoucnost. A věř mi, Adame, že tvůj současný život bude jedno velké překvapení. Zachychotal se a jeho hlas se rozdvojil. Znovu se proplétal kolem mne a otřásal se o vlastní dozvuky. Bylo mi z toho zlé, ale chtěl jsem vědět víc. Počkej. Chceš mi říct, že umíš předvídat budoucnost? Kde pak? Tak velká moc mi nebyla dána. Jak už jsem řekl, jsem pouhý poutník mezi nehmotnými světy. Dokážu do nich nahlížet a sem tam se mi poštěstí, když spatřím útržek z věcí budoucích. A když jsem viděl, co tě čeká, nebo spíš, co čeká nás dva, tak jsem se musel vrátit a vše ti prozradit do posledního detailu. Ale proč? Proč bys tohle dělal? Nechápal jsem a sledoval stín, jak se roztahuje a kroutí. Tvůj osud je i mým osudem, Adame. Nebo bych ti měl říkat spíš Katamurloku. Znovu se zasmál tak lstivě a úlisně, až se mi z toho málem udělalo mdlo. Chtěl jsem okamžitě odejít, ale zvědavost se ukázala být silnější. Katamurlok, kde jsi tohle sebral? Co je to za pitomou přezdívku? Nechápal jsem. Katamurlok je tvoje budoucí já. Sám si ho vytvoříš a přijmeš ho za své. A postupem času se z pouhé přezdívky stane jméno pro tvé temné já. Pokračoval můj stín a zdálo se, že ho tahle hra neskutečně baví. Počkej. Co mi tím chci říct? Co jsi viděl z mojí budoucnosti? Snažil jsem se přijít na nějaký skrytý smysl jeho narážek. No. Odmlčil se stín na chvilku. Viděl jsem tě, jak vyprávíš příběhy a sdílíš je na internetu. Temnota z nich přímo prštěla. A ty, jako správný hrdina temnot, si rozséval strach a hrůzu do myslí stovek, tisíců a pak i deseti tisíců lidí. Tvoje temná hvězda stoupala výš a výš. Nikdo ji nemohl zastavit. Pravda. Tvůj vzestup byl sice trochu pomalý, ale jakmile si překročil hranici 300 tisíců odběratelů, otevřely se ti nové možnosti. Začaly přicházet velice lákavé obchodní nabídky. Stal si se tváří pro různé kampaně. Tvoje osobnost pronikla až do mainstreamu. Získal si slávu, obdiv a celé zástupy fanoušků. Na e-mail ti přicházely zaláskované dopisy od faninek tak často, až tě to časem začalo nudit. A ty si je rovnou všechny házel do spejmu. Tvé ego vzrostlo a zesílilo jako nikdy předtím. Odběratelů bylo víc a víc. A společně s nimi přicházel i tučný zisk. Peníze z tvých videí padaly do tvého klína jako nehynoucí déšť. Dostal ses až na samý vrchol české YouTube scény. A když už se ti zdálo, že lepší to ani nemůže být, tak potom... Co? Co bylo potom? Tak mluv sakra! Nemohl jsem se navážit informací, které můj stín prozrazoval. Chtěl jsem vědět víc. Musel jsem vědět víc. Tak proč ještě mlčí? A potom začaly chodit i podivné e-maily. A ne... Nemyslím teď vzkazy od ubohých hejtrů. Mám na mysli spíš lidi, kteří v tobě začali vidět svého boha. Fanatici. Lidi s pokřivenou myslí, kteří se ve skrytu duše vyžívají ve strachu druhých lidí. A ty, jakožto posel temnoty,
Stal jsi se pro ně jakousi modlou. Začali tě uctívat jako svého osobního démona. Na e-mail ti čas od času chodily odkazy na neznámá videa. Zpočátku si to ignoroval. Ale když si pak z různých e-mailů dostával zas a znovu ty stejné odkazy, nedalo ti to a podlehl si své zvědavosti. A co bylo v těch videích? Zeptal jsem se, i když jsem tušil, kam to asi bude směřovat. Můj stín se chvíli kroutil, jako kdyby váhal, zda mi to má vůbec říct. Jeho škodolibost byla zamlžená jeho vlastní nejistotou. Že by se on něčeho bál, to by přece nedávalo smysl. Nebo ano? Přemýšlel jsem nad tím a najednou si nebyl jistý, jestli to chci doopravdy vědět. Než jsem však stačil říct jediné slovo, můj stín se znovu rozvyprávěl. Když si rozklikl první video, spatřil si v něm záznam z jakési potemnělé místnosti. Jen slabé světlo z poblikávající žárovky narušovalo černočernou tmu. Nebylo to moc rozpoznatelné. Kvalita videa byla fakt mizerná, ale nakonec si poznal, co se tam děje. Byly tam zády k sobě dvě mladé dívky. Jen tak seděly na betonové podlaze. Nic zvláštního se nedělo. Vypadalo to spíš, že tam obě jen tak zevlujou. Ale pak si všiml, že mají na očích černou pásku. A když tvůj zrak zbystřil ještě víc, všiml si, že jsou obě svázané koženými řemeny. Dlouhou dobu se nic nedělo. Málem si to video vypnul, když tu najednou se u dívek objevil chlápek v černém saku. Přes ústa měl něco jako doktorskou roušku. Dlouhé vlasy mu padaly do tváře, takže si nemohl vidět, jak se tváří. Z náprsní kapsy saka vyndal rozkládací nůž a začal jim kroužit kolem očí sličných dívek. První věc, co tě napadla, bylo, že je to jen hloupý žert. Nebo že na tebe nějaký nasraný youtuber chce udělat prank. Nebral si to vážně. Avšak, když ten chlap začal ty holky pořezávat, tak ti okamžitě došlo, že tohle prank nemůže být. Oni křičeli, naříkali, prosili o slitování. Viděl si, jak se jedna z nich strachy pomočila, jak se dávila vlastními vzliky. Ne, ne, tohle fakt nemohlo být hraný. A právě v okamžiku, když ti to došlo, tyran přestal s řezáním jejich tvářiček a otočil se směrem na kameru. Tohle jsem udělal pro tvoji inspiraci, Katamurloku. Prosím, natoč další creepypastu, jinak příště nebudu tak něžný gentleman. Příště můj nůž neokusí jenom jejich hebkou pleť, ale bude chtít víc. Mnohem. Mnohem víc. Promluvil k tobě ten psychopat a zasmál se tak lahodně, až labůžnicky, jako kdyby to byla pro něj ta největší rozkoš. Přestaň, už to nechci slyšet. Zakřičel jsem na svůj stín. Bylo mi zle z toho, co mi vyprávěl. Nechtěl jsem tomu věřit. Hnusilo se mi pouhé pomyšlení, že bych mohl být součástí něčeho tak zvrácenýho. Takovou budoucnost jsem nechtěl prožít. Raději budu dál nudný a neznámý patron, než se vydat touhle cestou. Ale, zasmál se můj stín. Copak ty se nechceš dozvědět, jak tenhle příběh skončí? Už jsem měl na jazyku jasné a nekompromisní ne. Když jsem se pak najednou zarazil a uvědomil si, že by to možná byla chyba. Možná by bylo lepší znát celý ten příběh, abych mu potom mohl zabránit. Třeba tím změním budoucnost. A nic z toho se pak nestane. Stojí to za ten risk? Neměl bych to raději nechat být. Uvažoval jsem, ale moje ústa si prosadila svoje. Pokračuj, řekl jsem, aniž bych to tak skutečně myslel. Vlastně už ani není co vyprávět. Zapředl ponurým hlasem stín. Poté, co jsi dokoukal ten záznam, začal si panikařit. Nevěděl jsi z rady. V jednu chvíli si chtěl volat policii, pak zase se snažil na všechno zapomenout. Jenže pořád si měl před očima ty dvě dívky. Dával si za vinu jejich utrpení a nejspíš proto si nakonec podlehl a natočil další creepypastu. Přesně tak, jak si tomu učitel přál. A pak byl konec. Skončilo to dobře, že jo? Špitl jsem,
a tajně v to doufal. Jestli to skončilo, myslíš to vážně? Uchechtl se stín škodolibě. Žádná creepypasta nekončí happy endem. A tenhle příběh zrovna tak. Jakmile si splnil přání toho únosce, spustila se pak obrovská vlna e-mailů, kde byli další psychopati a další oběti. A opět jejich podmínkou bylo, aby si natočil další a tentokrát víc temnější a děsivější creepypastu. Bylo to jako jedno velké spiknutí. Nebylo předtím úniku. A jak si tuhle situaci nakonec vyřešil? Zasmál se můj stín chtivě jako nenasytná bestie. Kochal jsem jim strachem. Byl za něj neskonale rád. Schválně udělal co největší odmlku, aby mohl pozorovat, jak se má duše otřásá hořící panikou. Stál se z toho slast, ze které on těžil nové síly. Tak už to sakra řekni! Neovládl jsem se a udeřil na něj mocným výkřikem. Ještě jedno krátké zachichotání a pak se stín kolem neprohnul jako svíjející se had, co je připraven sevřít ve smrtelném obětí svoji vystrašenou kořist. Je mi to líto, Adame. Ale selhal si. Znovu. Znovu. A znovu si spouštil ty záznamy. Až to tvojí mysl zdeformovalo. Začal si smýšlet jako oni. Nechtěl si to sice připustit, ale časem ta chuť, ta potřeba tě zcela ovládla. Pustil ses do prvních experimentů. Začal si pouhým řezáním. Ne proto, že by si chtěl snad ublížit, ale především ze studijních důvodů. Potřeboval si zjistit, co je bolest, jak souvisí se strachem, co spouští v lidském těle hrůzu tak obludnou, že lidem pak začnou bělet vlasy. Proč je něčí úzkost pro druhé rozkoší? A skrývá se v každém z nás krvelačná bestie. Dokážeme bez výčítek svědomí hodovat na cizím utrpení. Chtěl si zanalyzovat veškerou lidskou temnotu. Musel si to udělat, aby svoje creepypasty dostal na vyšší level. Už ti nestačilo příběhy jen překládat. Tvé ambice byly mnohem větší. Chtěl si něco svého. Něco, co by bylo skutečné a děsivé až do morku kostí. Prahnul si po příběhu, na který by nikdo z tvých fanoušků až do smrti nezapomněl. A povedlo se mi to. Zeptal jsem se pln obav, jaká asi bude odpověď. No páni, ty to vážně chceš vědět. Zarazil se můj stín. Takovou reakci asi ode mě nečekal. Jo, už jsme v mém příběhu došli docela daleko. Tak mi to dopověz. Naléhal jsem. No, tak to jsi odvážnější, než jsem si myslel. Přiznal stín bázlivě. Proč? Ty vážně chceš poznat creepypastu, jež zapříčiní tvojí smrt.